To mi nevykládej. Jo, ano. Dělá blízko. No, na ten se vykládej za tak krátkou dobu. Jo? Dobře. A jo, a tam je zajímavé. Tak to je poslední jednou, kdo se mluví tady. Jo? Co se děje? Musíme tam dát nějakou vodu, nebo... Tak pustíme vodu, ale dobře. Ano, a pustíme, ale musíme jdou, aby se nám to ohývalo. Klid. Tak. Jekož, anebo něco jiného, to tam takhle prouděné, ale drátový, jak se tomu říká, že se dávají taníčky a tak dále, no. Teplo i teplo, ano, které omývají do nádoby. Teplota, vidíte si, jaká tam je. Výborně, do 80, do 60, do 80, výborně. A teď, jakou má výhodu dámčka? Jakou má výhodu? Šetří. Energii šetří. Vodu šetří. Čas ne, ale čas. A hlavně, to nemusíte dělat, když to chcete slyší. Já tak si hodně můžeme to tam oslyší, výborně, a je to i naladěné, jo, protože když vezmete, a chcete nevezmete, klečky, když máte doma nějaký lidský doutky, jo, ano, a normálně to užíváte každý den, a teď najednou ty doutky vezmí za všechno, jo, ale když to dáte do výšky, tam to je krásně i vylečí, jo, taková výhodu právě tady tohleto. Takže, vy to vyvědět nemusíte, jo. A věděte tu své strany, jo, ano, a byli tam schopná a výzkova. Tak, urychluji